Dobrý den, vážení diváci, srdečně vás vítám u dalšího dílu speciálu z Divadeliéru a mým dnešním vzácným hostem je pan ředitel regionálního muzea Vysoké Mýto, pan magistr Jiří Junek. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte v Divadeliéru. Děkuji. A pane Junku, vy jste znám nejenom jako ředitel regionálního muzea Vysoké Mýto, ale také například tím, že umíte jezdit na historických velocipedech. Co vás k tomu vedlo, že jste si osvojil tuhle dovednost? Není to nebezpečné? Mm-hmm. Tak nejdříve, jak jsem k tomu přišel a jak jsem k tomu dospěl, já jsem se nejdříve začal zajímat o jízdu na historických kolech, ale takových, jak říkáme, pláštivých, to znamená ty, které už se podobají hodně těm dnešním, které se dělaly ve 20. 30. letech. To byla taková spíš recese a legrace. No, ale je pravda, že jsem občas na takových setkáních historických kol viděl i jezdce na vysokých kolech, což mě poměrně zaujalo. No a navíc je to možná dáno i trochu rodově, protože můj praděda z Litomyšle, který se narodil v roce 1857, tak ten patřil do spolku velocipedistů v Litomyšli. On sám na takovém vysokém kole jezdil. Dokonce se i u nás doma vyprávěly různé takové příhody, které on zažil na tom vysokém kole. No a takže tohle všechno dohromady, když se sešlo, tak zkrátka nebylo zbytí, než abych časem pořídil repliku tohoto vysokého kola a začal jsem na ní jezdit. To vlastně od roku 2019, čili nejsem nějak jako ještě zkušený jezdec, ale jsou to tady už 4 roky a občas už nějakou zajímavou jízdu jsem zažil. Konec konců teď zrovna tuto neděli, pakliže nám bude třeba počasí, tak podnikáme velkou zajímavou cestu s názvem Mýto Vídeň. A vychází to z historické informace, kdy hodinář Jan Weiss tady ve Vysokém Mýtě v roce 1897 podnikl také takovou tu jízdu z Vysokého Mýta do Vídně. Údajně mu ta cesta zabrala pouhý den, je to 250 kilometrů. A tak já jsem si řekl, že by to bylo hezké zopakovat takovou jízdu, ale vědom si toho, že naše fyzické možnosti nejsou asi takové, jako byly tenkrát, tak jsem si našel, že existuje obec Vídeň tady v Čechách na Vysočině. A takže pojedeme do Vídně, ale to je české, ale i tak je to 84 km, je to přes Vysočinu, takže i to bude poměrně náročné, ale mám radost z toho, že se mě přihlásilo dalších 7 jezdců na vysokém kole, takže v neděli vyrážím a uvidíme, jak to zvládneme. Tak vám přeju hodně štěstí. Chtěla jsem vám doporučit návštěvu Tunských zahrad, ale to nechte teda na příště. Na to nebude čas, ne? A kromě jízdy na velocipedu se vám povedlo zařídit pro Vysoké Mýto, že bude zbudováno nové velké muzeum historických vozů. Kdy se můžeme těšit na otevření a kolik exponátů tam bude? Tak já bych to zasadil takového trošku jako širšího kontextu. To nové muzeum by mělo vzniknout v objektu bývalé zemědělské školy. Nebude to ovšem v celém objektu, protože část pořád bude využívat stavební průmyslovka. Nicméně tu už probíhá první etapa, která znamená to, že se opravuje taková ta plechová hala, v které dříve byly zemědělské stroje. A to by mělo být dokončeno v listopadu letošního roku, s tím, že větší část té haly využije zmíněná škola, menší část využijeme my pro depozitární účely, kde budou uloženy ty naše největší exponáty, jako jsou autobusy, karosa nebo některé hasící stříkačky a tak dále. Takže ale i to je pro nás posun, protože do této chvíle my jsme se museli takovéto velké prostory pronajímat ve Vysokém Mýtě a v okolí. Takže teď budeme konečně ve svém důstojných prostorách a navíc byť to budou depozitáře, tak nám to i tak umožní během roku tam zvát návštěvníky. No ale to zásadní, to gro té rekonstrukce toho areálu, tak proběhne v následujících 2 letech. Teď je pozitivní, že už bylo vydáno stavební povolení na přestavbu těch takzvaných výukových budov, které asi všichni znají ze silnice. Ten projekt tady ještě počítá s tím, že budou opraveny i ty garáže, které jsou uvnitř v tom dvoře a vlastně to samotné nádvoří. No a teď se akorát dokončuje dokumentace pro zhotovitele a dejme tomu, že někdy v říjnu letošního roku, možná v listopadu, by se mohl součít už dodavatel. Každopádně, protože je na to poskytnuta finanční dotace z Evropské unie, kde jsou jasně stanovené termíny, tak to otevření muzea musí být nejpozději v září roku 2025. Čili je to poměrně hektické, je to poměrně všechno takové rychlé, ale zase je to lepší, než kdyby nebylo nic. Pro nás je to důležité v tom, že konečně budeme ve svých prostorách,
získáme nejenom výstavní prostory, ale například i depozitární, ty nám také nesmírně chyběly. Budou navíc vybaveny už zařízením, které odpovídá, bych řekl, muzejnictví 21. století. Mm-hmm. A navíc doufám, že se tak nějak ocení i to, že ten areál, který byl dnes z větší části nevyužit, mm-hmm. tak dostane novou náplň a z podstatné části to bude hradit Evropská unie. Mm-hmm. No tak my se moc těšíme, držíme palce, ať všechno klapne a Vysoké Mýto bude mít další krásné muzeum, krásné místo k navštívení. A protože vaše aktivity jsou pestré a bohaté, tak před měsícem přibližně jste se zúčastnil výzkumu Monoxylon. Můžete nám, prosím, přiblížit celou akci? Tak je to vlastně, jak říkáte, už měsíc, když jsem se z té akce vrátil, konkrétně se jednalo o expedici Monoxylon v pořadí už 4. Tentokrát trvala hrubý měsíc, rovné 4 týdny od 16. června do 16. července. No a jenom pro diváky, abych trošku zasvětil, o čem to celé je, tak ta expedice má prokázat možnosti plavby, námořní plavby v době neolitu, to se bavíme zhruba o období před 10 000 lety. No a zkrátka je to o tom, že v době kamenné se lidé neměli možnost stavět ještě lodi, tak jak je známe dnes. Jediná možnost, kterou oni měli, vzít kmen, pořádný velký kmen, a svými kamennými nástroji z toho kmene vydlabat, případně vyštípat jakýsi člun. My takové čluny známe z archeologických nálezů, byť většinou jsou to čluny z mladšího období, třeba i z raného středověku, ale jsou nálezy i právě pro tu mladší dobu kamennou, například nález z italského jezera Bracciano, kousek nad Římem. No ale důležité je to, že se tedy uvažuje, že takovéto čluny sloužily jednak k dopravě sopečného skla obsidiánu z ostrovů v Egejském moři, který se dovážel pak na pevninu, ale zároveň se uvažuje o tom, že když z té přední Asie právě v době neolitu postupovali lidé na západ, vlastně s nimi se šířilo i první zemědělství, takže k tomu využívali nejenom tu suchozemskou cestu, ale pro zjednodušení i pro přepravu nákladů, který se museli mít, právě používali tyto čluny, a že to osídlování té západní Evropy těmi původními prvními zemědělci právě probíhalo spíš tou námořní cestou. Jinak já jsem sebou přinesl ten zmíněný kámen obsidián, sopečné sklo. Je to takovýto černý kámen, který ale když se dobře uštípne, tak je z něho nádherný ostrý břit. Opravdu velice ostrý, takže ještě ve 20. století se používal v chirurgii obsidiánové skalpely, nikoli ocelové, při těch nejjemnějších operacích. No a v době neolitu to byla velice žádaná surovina, z které se právě dělaly ty nejlepší předměty, ať to třeba byly různé srpy právě pro zemědělskou činnost, ale je různé nože, hroty do šípů a tak dále. Podstatné ale je, že ten obsidian se nenachází úplně všude, že zkrátka o něj nezakopnete na každém kopci, ale on se nachází především právě na ostrovech v Egejském moři, ale třeba známe i z Lipar ve Středozemním moři. Důležité je ale, že každý ten obsidián z každého toho ostrova má nějaké svoje chemické složení, takže vy, když ten obsidián někdy najdete na nějaké archeologické lokalitě, tak jste dnešními metodami schopni zjistit vlastně, odkud on pochází. Takže my třeba víme, že jsou archeologické lokality z období neolitu v dnešním Turecku, ale i v dnešním Řecku, a na obou dvou se nachází pozůstatky nástrojů, kde je použit obsidián z ostrova Mélos v Egejském moři. Čili je evidentní, že ti lidé se pro ten obsidián tenkrát museli nějak dostat. Suchou nohou to nešlo, takže největší pravděpodobnost právě takové to čluny, jaký jsme měli my. A my jsme chtěli jenom ověřit jednak tu výrobu toho člunu, což se nám snad podařilo, protože jsme dělali přesnou repliku člunu, což je teda Bracciano. No a zároveň jsme skutečně ověřili to, že na takovémto člunu lze tu námořní plavbu podniknout, a to i v relativně nepříznivých podmínkách, kdy jsou poměrně velké vlny. A například jsme třeba i ověřovali možnost využití plachty, takové primitivní, ale přece už nějaké plachty, jestli ti lidé tenkrát ji mohli mít, mohli ji používat, jestli to mělo nějaký význam. Skutečně se ukázalo, že když vítr nefouká a plujeme jenom pomocí naší síly a lidských sil a pomocí pádel, tak ta rychlost toho člunu je, dejme tomu, kolem 4,5 km v hodině, kdežto, když vám fouká pěkně dozad a ten vítr se do vás opře do té plachty, tak je to třeba i 7 km v hodině. Takže to
už je jako poměrně vydatná pomoc, ano. A ta trasa se časově skutečně zkrátí. Takže to je expedice Monoxylon, expedice Monoxylon 4. Já měl to štěstí, že jsem mohl být už na expedici Monoxylon 2 v roce 98, je to už čtvrtstoletí, to co by student. Byl jsem i na expedici Monoxylon 3 v roce 2019 a teď jsem měl možnost být na té 4. Takže jsem měl možnost posuzovat různá moře, různé složení posádek a různé čluny a bylo to opravdu moc zajímavé a pěkné. S tím, že bych to asi definoval, že z mého pohledu tahle expedice byla taková nejpřínosnější, asi ověřila nejvíc věcí a myslím si, že teď už definitivně po tom, co jsme dokázali, nikdo nemůže mít pochyb, že skutečně ti lidé takovéto čluny na moři používali a že pravděpodobně zemědělství z toho Blízkého východu do té západní nebo do té Evropy obecně se dostalo právě tou námořní cestou. Pane řediteli, moc vám děkuju. Mě ohromně baví vaše zapálení pro výzkum a pro vědu. A dovolte mi teď pár otázek k těm praktickým věcem a částem plavby. Měli jste nějaká mezipřistání? Tak ta plavba byla koncipována tak, že vlastně každý den se vyplulo z konkrétního bodu, to byl vždycky nějaký ostrov a za ten daný den se muselo doplout na nějaký ostrov jiný, tedy na té trase. Pochopitelně někdy ta trasa byla kratší, takže měřila třeba jenom 17-18 kilometrů, ale byly i trasy, které měly téměř 50 kilometrů a potom jste v tom člunu na tom moři strávili třeba 9-10 hodin a to už bylo poměrně vyčerpávající. Takže ano, každý den se vyrazilo z bodu A a muselo se dorazit do bodu B, protože jinak by nebylo kde spát. Jo. Byla to určitě nesmírně dobrodružná plavba. A zeptám se, měli jste tam nějaké krizové momenty, které jste nečekali, museli jste řešit? Tak krizové momenty byly bytné, asi úplně veliké, ale a s kterými jsme možná i trošku počítali. První krizový moment, druhý, třetí den plavby, tak opravdu přišel poměrně silný vítr, byť pěkně zezadu, takže plachta pěkně jela, a pak už ten vítr byl natolik silný, jsme jistě tak museli sundat, ale znamenalo to, že přišly dost velké vlny. A to přece jenom ta plavba je těžká, tam jsme jakoby uvažovali, jestli ještě teda pokračovat dál v plavbě nebo ne, ale zvládli jsme to, dojeli. O dva dny později zase naopak foukal silný vítr, ale proti. Ano. A to byla nepříjemná záležitost, protože najednou rychlost plavby se snížila na rychlost 1,5 km v hodině a to už máte pocit, že stojíte na místě nebo že couváte. No a závěr té naší expedice, tam zase si s námi pohrálo počasí v tom smyslu, že vítr přestal foukat úplně, přišla ta veliká vedra do Řecka, moře bylo téměř jak hladina, jak v Písníku v Mělicích a obrovské vedro, no a kromě vlastně té čepice, kterou máte na hlavě, nemáte žádný jiný stín, ale když je 38 stupňů, tak to pak zažíváte jako pocity toho, že už opravdu jako to tělo se vám vaří. Ale šlo to řešit tím, že člun zastavil, my jsme naskákali do moře, schladili jsme se, stačilo 50 minut a dalo se pokračovat dál. No a poslední věc, takové to úskalí, které s tím souvisí, tak je to, že zkrátka, když jedete každý den etapu 8, 9, 10 hodin a víte, že i když zaberete, jak nejvíc to půjde, i vaši kamarádi, že tu plahavu zkrátka neuspíšíte, víte, že vaše nějaká maximální rychlost je, kterou nepřekonáte, a máte třeba ten den za sebou 5 hodin a víte, že těch 5 hodin ještě před sebou máte a že prostě jako neokecáte, že prostě to tak je. A teď už jako za tu plahbu si ten svůj život jste si přehali 4x, 5x s kamarádama, jste si řekli všechno taky už 10x a už nevíte, o čem máte mluvit, na co máte myslet a jenom to slunce do vás pere. Tak to byly takový jako ty nejtěžší momenty. Takže já bych řekl, skoro možná chvílema ta expedice těžší jakoby psychicky než fyzicky, protože pořád přece jenom to jako upádlujete. Tak to byly takové asi jako ty nejtěžší momenty, které jsme měli. Nezmíní to, že jsme my někteří jedinci, kteří si zpočátku musí projít i mořskou nemocí, která hned jako první den teda mě osobně skolila, ale pak už ty další dny jsem celkem se s tím dokázal jako vyrovnat. Takže to bylo asi z těch jakoby největších úskalí a problémů. To je moc hezké, že jste zmínil, že tam byly krize i fyzické, i psychické. A prosím, inspirujte diváky, co vás z těch krizí dostalo? Co bylo tím opěrným bodem pro vás?
No, tak kdybych to měl vzít postupně, tak kdyby to byly čistě ty fyzické věci, ano. Třeba ta mořská nemoc, to už jsem se pak naučil, že když vám zase začíná být trochu zlé, tak pochopitelně ty oči na obzor nebo zabudnu do nějakého pevného bodu, když je nějaký třeba ostrov na obzoru a to poměrně jako solidně pomáhá, nebo aspoň mě, tak jsem se s tou mořskou nemocí naučil tak trochu pracovat. No a co se týká takové té jakoby únavy, kdy už opravdu nevíte, na co máte myslet a už vás to tam jako sužuje, tak prostě oslovit kamarády, povídat si s nima, no až byl nejhůř, tak jsme si zaspívali a ono ku podivu jako to docela pomáhá. A pak samozřejmě přijdu na řadu už i obyčejný český lidovky a nakonec jako jste rádi, že je z té školy ještě znáte a docela to funguje. Jo. No tak, vážení diváci, zpěv léčí. Děkuji vám moc za inspiraci. A pro vás nejsilnější zážitek z plavby? Nevím, jestli mám jeden nějaký konkrétní, který by byl natolik silný, ale spíš asi ta plavba jako celek pro mě zajímavá tím, že zase jako po dlouhé době člověk vypadl z toho běžného života a zkrátka téměř jako 4 týdny spal v kuse pod hvězdnou oblohou, která mimochodem v Řecku byla nádherná. Navíc 4 neděle spal na pobřeží u moře, takže to znamená vždycky, jako vám tam to moře zpívá a hraje. Spíte tam s partou kamarádů, která je plus minus na stejné vlně, takže to jsou jako nesmírně pozitivní věci, které vás samozřejmě jako strašně moc nabíjí. Ale zároveň je to taková i trošku jako zajímavá věc, která vás obohatí v tom, když se na to podíváte takovou, jako bych řekl, trošku psychologickou, sociologickou sondou, že přece jenom je tam nějaká parta chlapů, kteří se z jakýchkoliv důvodů rozhodli jet. A samozřejmě všichni ty chlapi jsou osobnosti sami o sobě. A teď se těch 20-22 osobností musí nějak jako dát dokupy, nějak se porovnat. A není to vždycky úplně jednoduchý, ale každý musí pak jako trošku ustoupit. A to bylo strašně zajímavé to sledovat. No a zároveň pro mě osobně bylo zajímavé sledovat takový, to si říkat, kde je vlastně ta hranice, kdy tu expedici nebo některé okamžiky v ní teď už máme brát vážně, teď jde jakoby o život, anebo pořád ještě je to taková trošku jako elegrace a můžeme to brát s nadhledem. A teď zjišťujete, že každý tu hranici má někde jinde. Zatímco vy máte ještě jako tendenci trošku věc třeba zlehčit a spíš se ještě jako pousmát, tak už někteří jako to berou vážně a zavelí a už jako jedeme a konec randy, konec legrace a jdeme do toho. Takže to pro mě bylo jako poměrně zajímavé tohle pozorovat a sledovat a kdo jak tu hranici má kde položenou a bylo to zajímavé. Tak obohacující ze všech stran. Pane řediteli, teď máte prostor, kdybyste diváky chtěl pozvat na něco v muzeu. Muzeum má spoustu akcí nebo cokoliv ještě doplnit. Tak těch akcí je celá řada. Nejbližší, co nás čeká, tak 17. září v neděli jsou Dny evropského dědictví. My jsme si připravili takové 2 vycházky po Vysokém Mýtě s tématikou piva, takže to by asi bude atraktivní, kdy půjdeme po místech a památkách, které mají nějakou souvislost s vařením piva v Vysokém Mýtě. Zároveň do toho bude zamontován náš zajímavý exponát, který je autobus Škoda 706 RTO, takže i od té takzvané lednice tím autobusem budeme přejíždět k měšťanskému pivovaru. Tak to snad si myslím, že by mohlo někoho zaujmout. No a možná bych tohodle využil a ještě bych pozval zájemce a návštěvníky k nám do muzea, do Šemberovy ulice, kde do 22. října máme výstavu, která si myslím se povedla a zaujala. Je to výstava, která je věnovaná legendárním malým motocyklům Java 50 Pionier, na kterých většina z nás jezdila a které jsou dneska už jakoby legendou. A z té výstavy máme radost a opravdu jako během prázdniny navštěvovalo hodně lidí a pro ně třeba bylo moc hezký, když v sobotu šel člověk jako do muzea, do práce a před muzeem stálo 5-6 silných motorek, Harley, Yamaha, nevím co všechno a sesedli z nich chlapi 50 plus v kůži a šli na výstavu pionierů, ale mělo to svoji logiku, protože to byli pánové, kteří právě začínali na těch pionierech a šli se na tu výstavu podívat, takže to jakoby potěšilo, to bylo moc hezké. Takže na to bych určitě návštěvníky pozval, protože ta výstava má tady před sebou ještě, dejme tomu měsíc a půl, a pak skončí, takže kdo neviděl, tak srdečně zvu.
Moc krát děkujeme, pane řediteli, já vám děkuji za moc milý rozhovor. Přeju vám, ať vám i muzeu, i všem vašim aktivitám se daří výborně a skvěle. Jsou obohacující pro společnost. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost a přeji vám krásné léto a těším se zase někdy na viděnou. Děkuji a shledanou.